Tatínkovi pošli pusinku. Ty tak jedeš? Mamko, řekni, vyvrátíš mě. Pošli tátovi pusinku a řekni sýr. A pusu pošli. Mua, mua. Ty jsi A sladká. jedeme. A jedeme, princezna se veze. Princezna se veze. Tam jedeme, ano. A když nefouká, je to příjemně. Ti rozlepil suchý zip. Dobrý. Sem. Super. Jdem. Jdem. Pozor, popelnice. Tátovi, ahoj. Ahoj. Pořádně, pořádně. Čau. Řekni moto. Bum. Pojď. Bác. Pojď. Leze ti ucho.